Dobře, Můžeš. Doufám, že jsme všichni po obědě. K lepšímu zažívání si řekneme něco o sekci setup, lépe řečeno o sekci prep. V sekci prep v rámci buildu RPMK by se měly udělat všechny akce, které jsou potřeba před, před vlastním buildem souboru. To znamená setup, makro, který rozbalí source 0, tarball, potom patche, následné úpravy, které můžou být potřeba, nějaké změny práv, autoreconfy a podobné věci. Vždycky tahle ta sekce začíná dátkem prep. Další makro je tam setup. Jak jsem říkal, je to slouží k tomu, aby se rozbalil source 0. Je poměrně silný, dokáže to nadetekovat typ toho tarballu. Pokud chcete vidět, co všechno to makro setup dělá, tak buď to si vyzkoušejte ten eval, anebo vynechte to minus Q. Většina lidí používá to minus Q, aby setup probíhal potichu. Dělá to menší logy, tudíž je to většinou lepší, je to přehlednější. Člověk hnedka pozná, když něco selže a může si případně to Q vypnout. Občas se tam ještě používá u některých balíků minus N, v případě, že jméno je rozdílné od tarballu. V týhlenské sekci, pokud chceme rozbalit další soubory, dají se buď to předat tomu makru setup. Někdy tam máme jenom jednoduchý soubor, takže spousta lidí tam ten source 1, source 2 třeba jenom kopíruje přes CP. Je to taky v pořádku, ty source 1 se pak dají použít normálně jako makro nadefinovaný, takže tam většinou nebývá problém. Hledá ho podle toho filename. V případě, že by nebyl dostupný, tak by si ho, myslím, zkusil stáhnout z té lokace. A nebo zahře, prostě, že není dostupný. To jsem teď neskoušel. Ale hledá ho v tom adresáři se sources. Pokud člověk používá FedPPG nebo nějaký takový helpy, tak to hledá přímo v tom adresáři. FedPPG si ho automaticky stáhne z lookaside cache z Gitu. Nepotřebovali jsme pro Enum zatím patch, protože to je fakt jednoduchý balík a upstream všechno řešil novou verzí. Pokud bychom potřebovali použít makro patch, vždycky patch a číslo v prep sekci je aplikujeme jenom makro patch 0.1.2.3.4.5.6 aplikuje daný patch. Dává se většinou minus P, což říká, jak hluboko v adresářové struktuře se ten patch má aplikovat. Někdo má P0, někdo má P1, záleží na tom, jak je zvyklý vygenerovat patche. Potom backup suffix, dost defaultní je, myslím, .orig, aby se v tom člověk potom vyznal, tak je lepší si tam dávat suffixy, do kterých se potom uloží ten originální soubor před opečováním. Hodí se to, pokud člověk chce zjistit, co vlastně mu rozbilo nakonec ten build, aby si mohl jednoduše potom v rámci build rootu vyjet změny
toho jednoho souboru, který mu to rozbil. S tím, že ve Fedoře je zapnutý FAS 0, to znamená, všechny řádky se musí aplikovat bezchybně. V RHEL 5 byl default FAS 2. Dost často teda narazíte na to, že když si stáhnete RHEL 5 balíček, tak se ve Fedoře nevybildí právě kvůli tomu default fazu. Default faz se dá overridenout v home.rpm macros default podtržítko faz na určitý číslo a můžete si to změnit. Dá se overridenout i v rámci spec fileu, ale doporučuje se jenom v případě, že skutečně ty patche jsou neobjektovatelné. Takže. Potom, co jsme udělali v sekci prep, tak by náš jednoduchý spec zatím měl vypadat takhle. A můžeme přejít k další sekci. Tato sekce build slouží k vlastnímu vybildění binárních binárek. Většinou se tam zavolá na začátku configure makro, který je poskytovaný RPMkem. Pokud by vám nevyhovovalo, můžete si tam pustit configure jakkoliv. Configure makro zavolá configure a může mít ještě další parametry, které se do toho configure dají předat i za tím makrem. Pokud chcete jenom vybuildit přes RPM build ty binární byty, tak je tam minus B pro kompletní build a minus C, pokud chce člověk jenom zkompilovat a zastavit. Máme tady příklad jednoduchý build sekce. Vidíte configure makro použitý bez jakýchkoliv dalších parametrů. Pokud byste tam potřebovali použít nějaký optiony pro zapnutí některých feature, dost často mají configure skripty, přepínače minus minus without nebo minus minus with pro nějakou feature, tak by se normálně napsali za to configure makro. Následuje make SMP flag, mflex, slouží pro paralelní build. U některých balíků upstream maintaineri nedávají moc velký důraz na ty paralelní buildy, i když to šetří čas toho buildu. Takže se může stát, že tam potom nastávají nějaké race conditiony, může se stát, že ten build nefunguje tak, jak má. Fedora policy říkají, že máte zkusit ty SMP mflex používat a pouze v případě, že narazíte na problém, tak je případně odstranit. Pokud člověk nepoužívá make z automakeu, ale třeba CMake nebo nějaký jiný make nástroje, samozřejmě tento build sekce bude vypadat jinak. V build sekci by se teda měl ten balíček kompletně vybuildit, tak jak si ho představujeme. Můžu se napísat, takže ten configure to makro, když já mám nějaký vlastní configure tento, tak on to makro zavolá ten můj, alebo? Jo, zavolá ho ten configure vlastně s tyhle ty příkazy se pak volají v adresáři, který s těma zdrojákama jako top level. Takže třeba, když byste měl ten enum, tak RPMko vleze do toho enum pomlčka 1.1 adresáře a tam zavolá .lumeno.configure s nějakýma parametrama, který si můžete zjistit přes ten eval. Takže teďkom tadyhle je vidět, že jsme tam vypli Docker build. Většinou, pokud se nemění dokumentace a používáme upstreamovou, která je vybuilděná, tak není potřeba rebuildit dokumentaci, zbytečně to jenom mění timestampy, mění čas,
tak tady v tomhle tom configure scriptu bylo, byla tahle option. Samozřejmě vy můžete mít v configure scriptech jiný optiony pro vypnutí .doc buildu, ale normálně se jenom předají jako parametr tomu configure makru. A už jsme u další sekce, když už jsme si připravili věci pro build, vybuildili jsme si balíček, tak potom ho musíme nainstalovat do RPM build rootu, tak aby se potom z toho dalo vytvořit následný RPMko. V rámci toho RPM build rootu se vytvoří build root, udělá se tam adresářová struktura, kterou potom zabalíme do toho Spiro formátu v rámci RPMka. Takže, co musíme udělat? Občas se ještě i v té install sekci setkáváme s tím, že tam lidi kopírují nějaký source soubory. Dost lidí říká, že by to mělo být v build sekci, mít je už připravený v rámci buildu, ale samozřejmě to pak znamená duplikování, že budou muset skopírovat zase do toho RPM build rootu, takže tam to záleží dost na vás. Myslím si, že vás potom, pokud bude někdo hodně striktní při package review, tak vás bude tlačit na to, abyste případný do kopírování dávali do build sekce. Tadyhle máme make desdir s build rootem install, což by nám mělo spustit v make fileu target install z destination directory do toho build rootu, build root makro. Dříve se muselo definovat v rel 5c a starší, teďkom už je automaticky nadefinovaný a RPM si ho rezolvne za vás. Některé makefily nepodporují ten desdir, potom se to musí složitě řešit přes různý kopírování následný z lokace, kam to ten make install vlastně nainstaloval. Takže bylo by dobré potom řešit s upstreamama nebo s lidma, jak by se dalo tenhle problém posunout dál. Tadyhle je příklad toho, že maintaineri dost často potom nedělají cleanup, jakmile už jednou spec file projde přes review. Dost často, pokud si budete stahovat nějaký příklady spec fileů ve Fedoře, tak oni seděli na guideliny v době, kdy se dělalo review, kdy se ten balíček dostával do Fedory. Málo kdo to potom opravuje a tadyhle Mirek označil to remo minus ref na RPM build root, že už dávno není potřeba, sami je, že není potřeba cleanup sekce tady u tohohle z toho balíčku, není potřeba build root. Spousta těch věcí tam zůstává jako relikty. Pokud děláte nový balíček, tak vám to při review bude vyčteno a měli byste ten balíček udělat podle aktuálních guideline. U balíčků, které už ve Fedoře jsou, můžete nahlásit bugzilu, ať si to ten maintainer opraví, ale není tam žádný proces, který by tady tohle vynucoval. Takže ne vždycky to, že někdo něco používá v nějakém spec fileu, znamená, že je to vhodný k automatickému používání. Guideliny se částečně mění a občas některé ty věci je potřeba časem vyhodit. U těch důležitějších balíčků člověk udělá ten cleanup, u méně důležitých si myslím, že dost často to nestojí ani za ten build a update.
Len toľko som chcel, že keď si tam treba teraz na február 19. FNZM UFAQ, čo vlastne má niečo z nejakou čistou kontrol, tak myslím, že tam je defaultne tejto. Je to možný, že niektorý... Tie templatey bohužiaľ nie sú updatované. No. Čiže to je fakt akože templatey, ktoré sú tam, čo nie sú. Bylo by dobrý, případě, že na něco takového narazíte, tak třeba nahlásit bug na ten newspec. Tak to len taká, že treba tento riadok, hej, on len vymaže to, čo už aj tak automaticky vymaže nejaký zlom. Jo, ono je to totálně neškodný. Jako tady tohle je neškodný, akorát minus ref, každý ví, že to je strašně silný příklad, příkaz. A z toho důvodu myslím si, že je to odstraňovaný ze spec fileu, protože pokud by někdo si nějak náhodou předefinoval to RPM build root na něco jiného, mohl by mít problém. Když teda ty templatey v tom RPMD jsou aktuálné, tak ten packaging guideline tam je někdy celý ten template, že To si nejsem úplně jistý. Není, to je není. Není. To člověk musí celé projít to tam a pozdě. Ty guideliny jsou hrozně dlouhý. Když se inspirujete podle nějakého existujícího spec fileu, většinou nedostanete úplně špatný výsledek. Potom stanova vám řekne, co se dá použít předtím, než ho dáte na review, abyste si to letmo prošli. Ono je dobrý si prostě, když něco děláte, tak projděte si package review, co jsou už ve Fedoře stávající. Jo? Když děláte třeba Python modul nějaký, tak se podívejte na komponentu package review a podívejte se na nějakou Python modul, který nedávno prošel package review, co bylo tomu autorovi vyčteno. A podívejte se na jeho srdce.com, klidně si stáhněte a překopejte ji na svůj modul. To je asi nejrychlejší cesta, jak získat nějaký rozumný výsledek. Já si myslím, že tady na těchto těch věcech jsem ještě neviděl blokovat review. Většinou to člověk akorát vyčte, že by to mělo být opravený, ale většinou to nebývá jakože bloker. To, že je to špatně. Tak, máme další sekci files. To, co nemáte ve files sekci, tak nebude potom ve výsledném RPMku. Je i špatně, když tam máte nějaké věci dvakrát. Je špatně, když třeba byste vlastnili ETCčko nebo nějaký běžný adresář. Balíčky by měly vlastnit pouze ty adresáře, které sami vytvářejí, případně které používají a nepatří do základní souborové hierarchie. Nemělo by se generovat soubory v postscriptletech, všecko by mělo být v rámci buildu, v rámci instalu, v rámci file sekce. Občas se tomu člověk nevyhne, ale všechny tyhle ty věci by měly být předem diskutovány na devel listech, nebo když už člověk se rozhodne dělat nějaký exception, tak by to bylo dobré nejdřív probrat s ostatníma. Většinou se přijde na nějaký jiný způsob, jak se tady tohle dá vyřešit. Momentálně co by se do té file sekce dalo dát. Dřív se používal defatr. Pokud nepotřebujete měnit defaultní defatr, nemusíte to používat. Dají se tam nastavovat i atributy přímo pro jednotlivé soubory. Dají se tam přidávat jednotlivé soubory a adresáře. No, aby bylo jasné, tak to defatr nebo nic jiného nastavuje defaultní atributy. Defaultné atributy, alebo teda principové práva súborů, které jsou instalované. Keď se nic nezmení, tak všechny instalované soubory jsou 6.4.4 a adresáře 7.5.5. Jo.
V file sekci momentálně zbytek tam přeskočíme, probereme si to dál, protože nejlepší způsob, jak zjistit, který soubory tam vlastně chceme dát a nedávat tam hvězdičku nebo podobný prasárny, tak je nechat ten první build selhat na prázdný file sekci. Takže to si probereme později. Další povinná položka je changelog. Musí tam být minimálně jeden záznam. Jsou tam určitý pravidla, které se dodržují. Každý má svůj vlastní styl, jak píše ty jednotlivé záznamy. Bývá tam datum, pak tam bývá jméno s e-mailem a nějaká verze a popis změn. Ten formát popisu změn už každý dělá jinak. Někdo tam píše results, píše čísla bugzil, píše nějaké poděkování, někdo tam nepíše tolik těch změn. Zvolte si svůj vlastní styl, hlavně podle toho changelogu se dost lidi orientují, co by jim to případně mohlo rozbít. Takže pokud tam jsou nějaké změny, tak určitě je napsat do changelogu. Případně pokud je to nová verze, tak přidávat newsfile do dokumentace. Já mám dotaz, jak je to s kodováním de facto celého souboru, ale tady na to asi narazíme jako s českýma jménama nejspíš. Specfile jako takový by měl být v UKF8, takže UKF8 znaky se tam můžou používat. Já osobně píšu bez diakritiky, abych to náhodou někomu... Některé tooly se s tím vyrovnávají méně, lépe. Nebo někdy píšu suchý s dlouhým i a ne vždy se to zobrazuje korektně. Potom teď děláme to tam, takže se k tomu třeba ještě vrátím o hradnu toho, Jo, takže pro Enum vybereme si prostě nějaký náš formát. Máme tam new package for Fedora pro ten Enum. Měl by být changelog úplně dole. Vždycky bývají diskuze, jestli po čase promazávat ten changelog. Myslím si, že pokud nemáte nějaký extrémně dlouhý changelogy, tak nechávat. Takže jsme se dostali k tomu, jak nám momentálně vypadá náš Enum. Máme tam install, máme tam build, máme tam prep, máme changelog. Takže můžeme vybuildit balíček na základě RPM build minus BP zavolaný na spec file, což nám projde skrz prep sekci a vyzkouší rozbalit ten tarball, případně aplikovat patche, udělat nějaký další operace, které byly v rámci prep sekce. Můžete se pak podívat, že v buildu se vám objeví adresa enum.1.1 a v tom budou rozbalené zdrojáky. Když jsme přeskakovali licence, mělo to jeden poměrně závažný důvod, že licence nejsou vůbec jednoduchá oblast a ne každý upstream vůbec ví, pod jakou licencí ten jeho projekt by měl být vydaný, protože občas použije nějaký zdrojáky z jiného projektu, říká si open source, ale licence se dodržují v open source. Důležitá je kompatibilita licencí, když se podíváte na wikinu Fedora projektu, na list povolených licencí, zvlášť pro GPL-ko, jsou tam povolené kombinace, s čím se může člověk linkovat, co může používat, nemůže používat. Je to na dlouhý zimní večery. V případě Enumu je to jednoduchý malý balíček, všechno psaný from scratch a všechno pod BSDčkem, takže v tomhle případě nemáme problém.
ale když se podíváte na wishlisty Fedory, co by se ve Fedoře mělo zabalit za zajímavé balíčky, tak spousta z těch, které vám přijdou strašně užitečný, tak v případě, že se budete snažit zabalit, tak narazí na nějaký licenční nebo legal problém, ať už to jsou patenty nebo nekompatibilní licence nebo nějaký takovýhle problémy. Existuje Fedora Legal List, pokud si nejste jistí, raději použijte, protože Fedora je známá tím, že na licence hodně dbá. Tam ale teda i to, že v případě, že jsme měli někoho zajímavé dělat překrylové věci, které zákonníků, tak ty licencie vás zajímají i v tom případě, že to nedáváte do Fedory, ale poskytujete to k ním muzeum, stále tam to, že distribuujete nějaký zdrojový kód, alebo nějaký dynamický kód a potřebujete k tomu dodat licenciu a podobné věci. Ano, pozor, na ty licence opravdu pozor, doporučuji vzít, pokud někdo vydal pod nějakou licenci, vzít si tu licenci celou, hodit ji celou do Google a porovnat, jestli se opravdu celá zhoduje. Protože třeba poslední dobou jsem narazil a nezřídka se objevuje, že někdo to vydá pod nějakou třeba GPL licencí, ale dá si k tomu wrapper, přidá ještě třeba nějaký bot a řekne jako a ještě jako prohlašují, že třeba Stanoky Software se nám to stalo, prohlašují, že to vydají pod GPL licencí a ještě prohlašují, že Stanoky Software a Java Service Wrapper a Java Service je copyrightovaný Stanoky Software a tak. A jen takovýhle krátký dodatek způsobil, že prostě my bychom museli akceptovat, že jako my, jako Fedora, že Java Wrapper je copyrightovaný Tanuki software a museli bychom udělat audit na všechny řetězce. Dost obecné Java Wrapper ve Fedoře, který by bylo asi nenulový množství a museli bychom to odstranit nebo se ptát Tanuki software, jestli to můžeme používat. Jo, takže opravdu ta licence se musí shodovat s tím, co tam je a nic jiného, jinak se prostě musíme ptát právě. Důležitá věc tam taky je, že většina projektů obsahuje buď ten copying nebo license file. Ten by měl být součástí file sekce. Měli bychom ho dodávat spolu s tím softwarem. Je to jak z důvodu, co říkal Mirek, že občas se tam může stát, že ten soubor, že ta licence se může v něčem lišit a potom člověk si to může sám přečíst, zjistit, je tam další místo, kde je jasný, proč má tady tuhle licenci. Další důvod, většina open source licencí vyžaduje, aby ten text licence byl zároveň s tím balíčkem distribuovaný. Jak jsem říkal, náš Enum je pod BSD licencí. To si máme vyzkoušet. Teď si máte schválně, teď si spuste na tom speku, co máte, tak si spuste repo-build-bp, čili to spustí prep fázi, kde se aplikují rozbalí ty zdrojáky a rozbalí vám to do toho RPM build/build. Vlezte tam, podívejte se na ty rozbalené zdrojáky a podívejte se, pod jakou licencí ten Enum byl vydán. A ty dva frázy, co si to na ně stěžuje, to tam může být. Na co si stěžuje? To si stěžuje. To komentoval a bylo to prostě. No, tak jo, tak to je z toho templateu, jo, tak to zakomentujte to v našem. To je normální. Jo, my jsme říkali, že to je jednoduché, že requires tam na žádný requires. Ne, to je v tom templateu, jakože vy jste na to měli zapomenout, dejte si tam ty requires, build requires, ale my máme fakt extra jednoduchý balík, který nemá nic, takže stačí. BP stačilo, ale to je jedno, Cčko to. No a teď pište do toho buildrootu, což je ten buildu, Enum, ano, a tam se podívejte se, pod jakou licenci to bylo vydané.
Je tam něco napsané, copying. Je tam soubor copying, zjistíte. Ještě jedno níže. A nebo jakou odčení. A vy si otevřete copying a dali byste to do Google, tak zjistíte, že je to vydaný pod BSD licenci. Takže se vrátíte zpátky do toho specu. Někde, nebo ne? Jo, jsou. Potom řekneme. Takže se vrátíte do toho speku a nahradíte si ten to-do BSD řetězcem. Zase to je zkrátka, která je na té guidelines těch licencích napsaný, jaké licenci odpovídá, jaká zkrátka. A jak jsem říkal, ten copying file máme dodat v rámci file sekce. Většinou se dodává v rámci .docs fileu, takže procento .docs se potom expandne na adresách, do kterého se instaluje dokumentace, což je user share .docs a jméno balíčku. A pod tady tohle se nainstaluje ten copying file. O tom bude mluvit Stanu. Není to nutný, ale máme nástroj, který to dělá při tom revu. Ten stejný může být poměrně komplikovaný, můžeme připravit nějakou ukážku, aké až komplikovaný může. Já jsem posílal jednou v Bugzile asi 10řádkový string existuje. Bývají tam logické výrazy and, or, různé závorky, takže jako ty licence můžou být hodně komplikovaný a není fakt sranda ty licence podceňovat. Mě je tam velmi... Dá se licencie fungují právě po balíčkoch. Ta licencie, která je v spektrálu napísaná, se týká binárního balíku. To znamená, že ak v source tabule příklad je, že například AutoTools, také súbory jsou asi pod troma alebo štyroma různými licenciami. Bežně AutoTools proží má nějaké 3-4 licencie súborov. Jsou úplně benevolentné a tak, ale jsou to speciální licencie. A tie my neuvádzame, lebo tie licencie sa netýkajú binárneho balíku. Teoreticky, keď povedzme máš dve binárky a jedna z nich je linkovaná s nejakým kódom pod MIT alebo podobnou a druhá je linkovaná s GPL, tak jedna binárka je GPL a druhá binárka je MIT. Takže tam máš výsledný licenčný tak, v tom balíku by bolo, že GPL and MIT. Ale pritom jedna časť je GPL a druhá časť je MIT. Tam si potom väčšinou dodávajú komentáre, speku, že čo je čo, aby potom niekto na to pozrel, že prečo tam je MIT, že to MIT nie je. A i když se ten license tag týká binárního balíku, Fedori licenční politika se týká celkového tarbolu, takže pokud narazíte na to, že v rámci tarbolu máte nějakou non-free license nebo licenci, kterou Fedora zakazuje, tak je potřeba ten tarbol přebalit a napsat zdůvodnění toho přebalení do spec fileu. A to, akým způsobem se dá zreprodukovat? A licenci spec fileu licenci spec fileu by default, jo. By default, pokud tam je licencia, to bude aspoň, tak je to MIT. A pokud tam je licencia jiná, tak tam může být jiná licencia. Ale pokud aspoň bude asi by default, tak to je tam MIT. Takže, jak jsem říkal, do file sekce si připíšete procentítko .docs copying. .dir se na Fedoře expanduje na ten user share .docs a jméno toho balíčku a verze. Takže, teďkom se chceme podívat
jak vlastně funguje build a instalace. Na většině Linuxových programů se pro build projektu používá configure na to, aby se nastavili nalezené featurey, a následně make, který potom zkompiluje daný projekt, a potom se většinou zavolá make install. Někdy je potřeba se podívat do install nebo readme souboru v rámci toho balíčku, které popisují jednak dependence. Dost často ty soubory bývají poměrně dobrý zdroj na requires a build requires. A občas tam popisují i některé další věci, které je potřeba udělat pro úspěšnou instalaci, protože to není jenom ten make install. Pokud jste na pochybách, vždycky upstreamy většinou bývají přátelský, a pokud jim řeknete, že chcete něco zabalit a nefunguje vám něco, tak většinou vám pomůžou. V dřívějších dobách Fedora 12 a podobně se používala cleanup na build-rootu install sekci, to znamená v realitě byste ještě pořád ten -ref, ať už cleanup sekci nebo v tom installu, měli používat. Fedora 12 a RHEL 6 už tady tohle všechno řeší za vás automaticky a ty sekce by tam být neměly. Takže teďkom build sekci máme, install sekci máme. Když si uložíte soubor, zkusíme si zjistit seznam souborů, který potřebujeme zapsat do file sekce. Na to existuje jeden trik, který jsem už letmo nakousl. Použijeme na něj rpm build minus ba, zavolaný opět na ten spec file. BA znamená vybuildit všechno, to znamená projde prep sekce, projde build sekce a projde install sekce. A install sekce, jak uvidíte po tom, co si to vyzkoušíte, tak vám failne, ale ukáže vám zajímavý dar. Měla by vám ukázat tady tenhle ten výstup, že RPMko nalezlo nezabalené soubory user bin enum a user share man 1 enum 1 gz. Možná se budete divit, jak se tam vzalo to .gz. Ve Fedoře by default se všechny man stránky při buildu ještě zabalí gzipem, i když build sekci je uvidíte jenom z .1, je to kvůli úspoře místa. Proto většina lidí ve specfilech má stránku ještě nasledovanou hvězdičkou místo toho .gz. Kdyby se náhodou někdy v budoucnu měnil ten formát, ve kterém se budou ty man stránky ukládat. Takže teď víme, které soubory nám chybí, a můžeme je teda přidat do file sekce. Platí tady jedno pravidlo, nedávat pevné cesty. Existují makra, které popisují jednotlivé adresáře. Bindir se expandne na user bin v základu, mandir se expandne na to user shareman a tak dál a tak dál. Takže pro většinu běžných adresářů existuje tady tohle makro. Je chybou používat pevné cesty tady v tomhle případě. Vidíte tam tu hvězdičku za tou man stránkou. Tady v tomhle případě enumu jsme
zakupin ještě přidali changelog. Z toho důvodu, že changelog obsahuje seznam změn mezi verzema toho enumu a já je potom nemusím vypisovat všechny do spec fileu. Lidi, kteří mají zájem o news, případně věci, které se změnily mezi verzema, tak podrobnosti dostanou tady v téhle dokumentaci. Použití toho makra DOTS má ještě jednu výhodu. RPM umožňuje instalovat balíček i bez dokumentace, což pak šetří místo, takže doporučuji používat, pokud to jen jde. V případě, že by ta dokumentace byla příliš velká, protože ono to občas může být poměrně rozsáhlý, tak se u větších dokumentací doporučuje udělat si sub-package čistě pro dokumentaci. Ještě teda, tým, ak byste chceli vědět, jaké všechny adresáře jsou nadefinované tým makra, tak si to věděte pozrieť v súbore usterový RPM makro. Tam jsou ty základné, jako Windir a nevím, Mandir a podobně. Tak vlastně pro ty základné, oni jsou tam někde, začne to na riadku, že 800 zhruba, tak tam jsou nadefinované základné adresáře. To je to toho právě, já jsem nadefinovaný tým hacker, většinu z nich byste používat ani nemali. To jako ty adresáře mám. Takže teď v rámci Enumu jsme prakticky hotoví. Máme file list, máme kompletní balíček, který, když updateujete tu file sekci o ty chybějící soubory, tak RPM build minus BA by vám teď měl projít a vygenerovat normálně RPMka. Co se týče souborů, který přidáváme do toho DotsDiru, měly by to být soubory, které jsou užitečné pro uživatele. Instál už většinou nebývám příliš užitečný, protože už to máme nainstalovaný. Teď zrovna packaging listu bylo zrovna minulý týden, to bych měl udělat diskuze, že se to tam nebude dávat a že se právě bude dávat kontrola, aby to tam vůbec nebylo. To mám starý slide, to už neplatí. Ale readme může být užitečný, nějaký changelogy, nějaký newsfily, to všechno může být užitečný. Ale třeba Hacking, který vám potom řekne, v jakém formátu očekáváte na upstream patche, to je pro vás, to není potom pro uživatele, takže ten se v rámci DOTS nedodává. Takže momentálně, když vybuildíme přes BA ty RPMka, měli bychom mít jedno Noarch RPM-ko Enumu, měli bychom mít to source RPM-ko, měli by, nebo mohli by se lišit třeba architektury, kdyby ten soubor byl architekturně závislý. Takže teď víte, jak si udělat základní Fedora balíček. RPM lint momentálně přeskočím, to bude říkat Stano. Když byste si ho zavolali na to RPMko, nemělo by vám to nic říkat, žádný warning, žádný chyby, pokud teda neznáte jasný důvod, proč tam zrovna ten warning nebo chyba má být. U RPM lintu je velmi důležitý používat RPM lint z poslední Fedory. Když použijete RPM lint třeba z RHEL 6 nebo z RHEL 5, tak tam jsou ty verze hrozně staré a nepostihují nejnovější guideliny, takže RPM lint pouštět ten nejnovější, který seženete. Má se to vybuildit jako Noarch? Já si teď
ten Enum má podle mě binárku, takže ARC, takže podle mě tam bude architektura. Jo, to je, ano, tam bude, tady bude architektura, to je zase relikt, to je upravovaný slide, takže tam no. Jsem zapomněl, tohle je archový balík. A on si sám určí, jestli potřebuje tam tu architekturu. Jo. Tam bychom museli, my bychom museli říct, že je to nový archový balík. Jinak počítá s tím, že je archový a udělá tu architekturu, na které to bylí. Myslím, že to dokážu. No, udělá tu architekturu. Jo. Pokud neuděláš target a... Jo, jasný. A i opačně, občas se může stát, že nový balíček obsahuje něco architekticky závislé, protože to tak maintaineri udělali, takže to jsme znamenali to řešili, že nebyl dech na hádu. I to se může stát. Takže důležitý věci balení keep it simple and stupid, to je jednoduchá věc. Spousta lidí tam dělá nějaký perlový černý magie v rámci specfilu. Spoustu různých věcí, které tam mnohdy třeba nejsou ani potřeba. Specfile by měl být co nejlíp čitelný, aby případně, když už to jednou zabalíte, aby na to mohl se někdo přidat, aby mohl někdo být komentejner a aby to bylo jednoduché pro něj pochopit. Když tam budete mít něco strašně advanced, tak aby vám to ušetřilo pár řádků v tom specfilu, a potom to nikdo po vás nebude schopný přečíst, není to příliš užitečný. Používat patche, neskoušet tam nějaký hacky nebo různý sedy a všechno možný. Zase důvod, keep it simple. A je potřeba, aby to bylo transparentní, aby lidi věděli, co tam je. Viděl jsem někdy, že lidi dávali patche jako do sources. Patche nepatří do sources, protože sources se potom neobjeví v Gitu. Dobře. Change logy, aby lidi věděli, co bylo za změny. Podívat se na Fedora package, přes fedpkg si můžete naplánovat to, co chcete. Něco, co bude aspoň přibližně podobné a inspirovat se nějakýma best practices z jiných spec fileů. Tak by se mohlo k tomu, že páčeme také do sources, to je to nějaké. Když máte zdroje, zdrojáky, tak přes fedpkg, new sources si vygenerujete sources file, který potom je součástí té Lucaside cache, je někde nahraný ten tarball, ale není potom zobrazený v Gitu. Protože by bylo zbytečné tam mít ty binární tarboly. Patche jsou zobrazeny v Gitu, může si je člověk potom prohlídnout přes web, přes cokoliv. Takhle, když dáte všechny ty, když dáte patch do sources, tak potom ztratíte výhodu Gitu na třeba zjišťování změn mezi těma zjišťování historie, protože sources obsahují pouze checksum a jméno toho balíku, kterým se potom hledají ty Lucaside cache. Když byste potom přeplásnul ten patch, tak jenom přeplásnete ten checksum a není žádný rozumný způsob, jak potom zjistit změny. To se samozřejmě říká do těch katedrálských balíků. Takže když je to oficiálně, pokud se bavíme o tom, že si vyvíjáte vlastná PM přes do firmy alebo pro vlastnou potřebu, tak jako tam samozřejmě žádné source, žádná Lucaside cache nie je. Být konzistentní, co se týče používání mezer, tabů a typu maker. Makra mají dva typy, takže používat jenom jeden z nich.
tak aby ty spec file byly čitelnější. RPM lint, opravovat všechno, na co tam narazíte. Co se týče komentů, samozřejmě komentáře jsou vhodný, ale rozumná míra je taky potřeba. Nevolat RPMko zevnitř spec filu je to skutečně špatné a vždycky se to dá vyřešit jinak. Takže jakmile uděláte dobrý balíček, máte ho pod kontrolou, protože je jednoduše napsaný, pravděpodobně, pokud je ten balíček užitečný, tak vám s ním někdo časem třeba pomůže. Uděláte to jednodušší pro uživatele. Nemusí si ho stahovat na upstreamu, můžou jenom použít YAML a dostanou ho. Tadyhle jsou nějaké užitečné linky, packaging guidelines a review guidelines. Pokud byste chtěli balit něco pro Apple nebo pro Rally, tak je tam na Wikině stránka Apple Packaging, kde jsou vyjmenované rozdíly oproti posledním guidelinám. Ta stránka se udržuje, takže průběžně se tam důležité změny v guidelinách vyskytnou. Git3, jak jsem říkal, je možnost vyhledat si historii patchů, kouknout se na jednotlivé balíčky i na webu. Fedora Packaging Mailing List je mailing list, který používá Fedora Packaging Committee mimo track ticketu. Bývají tam zkušení balíčkáři. Když máte běžný dotaz, co se týče vývoje Fedory, devel list je lepší, ale pokud máte cílený dotaz na packaging, nějaký nejasnosti ohledně guidelines, tohle je správný mailing list, používat ten packaging mailing list. RPM lint, jak jsem říkal, je dobrý používat ten nejnovější RPM lint, ať už z Rawhide nebo přímo z upstreamu. Krásný článek, sice už trošinku zastaralej, ale pořád si myslím, že jedna z nejlepších věcí pro balíčkáře RPM je rukově balíčená APIčku. Skutečně hodí se to zkouknout, jsou tam vysvětlené nějaké další věci oproti těm základům. Co se týká toho, ako fungují RPM věci, to tam je správně, některé věci jsou tam trošičku zastaralejšie, bych som povedal, že to má nějaký ten teatr. Ale principy fungují takže. Já jsem na ten workshop, na tu meetingu, jsem tam přidal další linky, jeden na ty slidy, kde to vlastně teraz běhali, on tam mám vidět začátko, na to zapadlo. A ještě nějaké další linky na guideliny a realizování. Já vám ještě ukážu, jak jste se bavili o tom licencování, že někdy to může být hodně problematický. Tak tady je příklad jednoho balíku, který má hodně složitou licenci. Tohle je ta licence, jo? Přece za balík? A Fedora App Install. Ostatně. Jsi dostupné, ne? Ještě to nějaká podvod. Hej, dobře, tam píšu, to je leš. Si píše. Jo, že skutečně. Ano, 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 máte pravdu, je to kratší. Paráda. Pak to pachilo. Mač. Jo, tady vidíte, že prostě něco, tady byl nějaký soubor, který je pod nějakou licenci GPL verze 3.0 AMIT, pak je tam nějaký soubor, který je pod nějakýma jinýma multilicencema a tak dále, takže jako
každá závorka je podle mě nějaký soubor z někde od někud pod nějakou licenci. Většinou, když to bývá, když to je komplikovaný, tak to je opravdu třeba jenom jako kratěvůčky, že jako pár endů a nad tím se píše komentář, že jako ano, tenhle adresář, jako třeba data jsou licencovaný pod Creative Commons, a kód samotný je licencovaný pod GPL nebo něco takového. A v komentáři se to vysvětlí, tohle je opravdu extrém. Jako ještě tam byl dotaz na slajdy, budeme dávat ještě jednou, nebo... Jsou tam drobné změny, můžeme aktualizovat. Jo, tak ty tak potom aktualizujeme. Já jsem to ty stále ještě změnoval. To jsou asi dva řádky změnění. Tak jo, tak... Já to velmi zjípa, tak to není vlastně nějaký A nebo, že bychom dali teď, že bychom se chvilku věnovali těm balíčkům a... Bude to spíš dělal, bude to nahrávání. Jo, dobře. Tak jo, tak to je to a pak se vrhneme na ty vaše balíčky. Já se rozumím. Mhm. To bude rýchlo, já vás dlouho trápit nebudem teoriou už. A potom se můžeme pustit do nějakých... Praktický ukážok. Aha, já to mám napomovat. Tak je to správně tak. My jsme se to vlastně teda bavili o tom, že teda, najsme se představím, a jsem Stano Ochotnický, robím prevažně Javu a okrem jiného pracujem na Fedora Review. To je taký tool, který si myslím, že by vám mohl celkem pomoct. Robím tu ukážku o chvilku. V podstatě o čom tu teraz chcem se bavit je to, že to, o čom kolegové teraz hovorili, to jsou také generika. Ty platí pro prakticky všechny balíky, alebo takmer všechny balíky. A keď budete pozerať nějaké, začnete si googliť, že RPM, simple example a něco na ten štýl, tak na 99,9% trafíte velmi jednoduchý autotools, alebo možná ani autotools, prostě nějaký makefile, triviálny. Ako bude to example, který bude fungovat, vyrobí vám to. V podstatě něco, jako jsme robili s tým Enumom, skompiluje se to a podobně. Ale většinou v dnešní době už lidé chcou balit Python, Ruby, Perl a já nevím, Node.js. A každá z těchto věcí funguje trošičku jiným způsobem. V podstatě by se dalo povedat, že jsou dva způsoby, jakým se určuje, že ako se to balí. Jeden je, že se povedia principy, že chceme mať strelím všetky javové súbory v adresári user share java. A to je guideline, to je nejaké pravidlo, ktoré sa musí dodržiavať. A to, akým štýlom sa tam dostanú, nie vždy musí byť akože povedané, že musíte to spraviť takto, že musíte tam urobiť, že cp java súbor a do javadiru, ale môžete to spraviť aj installom, alebo rsyncom, alebo je to jedno. A podstatné je, že každá tá oblasť si určuje svoje vlastné pravidlá, kde, čo, ako má byť, aby to všetko spolu fungovalo. Je to z toho dôvodu, aby sa ľahšie dali integrovať jednotlivé veci, jednotlivé komponenty v distribúcii. Takže, keď idete baliť nejaký balík, prvá vec, zistíte si, čo to vlastne používa za build systém, čo to je za balík. Keď je tam configure script, tak asi by se dalo typovat, že to bude nějaký autotools project, takže najskôr asi nějaké C, C++, možná něco jiné, ale autotools, takže v principe bude fungovat tak, jako tisícky dalších balíků, které bude v tam uvidíte nějaký bodka pro soubor, tak to asi bude nějaký kvetečkový projekt, který používá QMake. A keď tam uvidíte, keď to bude nějaký gem, tak je to asi nějaký Ruby gem a teda je to nějaký Ruby a zase se musíte pozerať na guideliny a na to, ako sa balí, ako sa má správne zabaliť ten Ruby balík. A make install vám nepomôže. A podobne veci z construct.
Tých build systémov celkovo v open source a Linuxovom a celkovo na takomto svete je kvantum, neskutočne, takže nebudeme tu všetky ani ako spomínať. Podstatné je, že zhruba zoznam, čo všetko, alebo na čo všetko už sme prišli, ako sa má baliť, tak keď si pozriete packaging guidelines, a tam je potom na konci stránky link, ale celá táto prezentácia je na tej Wikine, takže keď tak si to stiahnete, ale môžete to rozkúšať, nemusíte to prepisovať. Tak tam sú linky na, ako sa majú baliť Eclipseové pluginy, ako sa majú baliť Java, ako sa majú baliť Perl, Python, tak je to tam podelené. Niektoré guideliny sú udržovanejšie, niektoré menej udržované. Niektoré sa menia, niektoré sa už 5 rokov nezmenili a stále fungujú. Takže je to od prípadu k prípadu je to rozdielne. Čo je podstatné, žiadne z týchto guideline nie sú zapísané akože v kameni. To, že to tam nejako je vymyslené, že to nejako má fungovať, neznamená, že sa to nedá spraviť lepšie. A tak polopravidelne sa stáva, že niekto príde, no ale my tam opakujeme v tom spec file tie 4 riadky stále dokola. Prečo to tam musíme opakovať stále dokola? Jo, mám istú. Aha, dobré, myslím. V kamere. A najjednoduchší spôsob, ale teda zhruba nejako dodržať, ako už kolegovia spomínali, zoberte si nejaký balík, ktorý vyzerá byť, že ako podobný ako tomu, čo idete baliť. Takže keď balíte nejaký Pythonový modul, proste obyčajný setup, tak si nájdete yum, search, python, hviezdička a nájdete si tam nejakú aplikáciu. A zoberiete si z nej spekfál. A to, ako si zoberiete z neho spekfál, to si môžeme ukázať o chvíľku. Prípadne Perl, to isté. Najlepšie je, keď neviete nájsť ten správny, že čo máte skopírovať, tak sa spýtať asi buď na IRC-čku, alebo aj na Fedora Devel prípadne, že aby ľudia odporúčili nejaký pekný ukážkový projekt nejakého typu, z ktorého by ste sa mohli odpichnúť. A na ňom potom to upraviť na ten váš projekt. To je najjednoduchšia a najlepšia cesta, nič lepšie nemyslieť. Neviem, či máte nainštalované Fedora Packager. Ak nemáte, to som vám mohol povedať hneď na začiatku prezentácie. Tak si to skúste doinštalovať, že yum install Fedora pomočka Packager. No a až to budete mať, tak si zavolajte, ja to tam spravím, aby to bolo vidno. Majte, už som to bol v prvním slajdu. Takže to majú. Jo. Vidíte, je to vidieť? Asi by som to mal dať radšej svetle, že? OK. Takže, urobíte si tento clone a nezabudnite tam dať pomočka A, čo znamená anonymous, keďže asi predpokladám, že väčšina z vás nemá federácké účty. Tak ak by ste tam nedali pomočka, tak sa to snaží pristúpiť cez SSH a no, nepustí vás to tam. Keď tam dáte anonymne, tak to pôjde cez HTTP a tým pádom si to viete vyklonovať. Takže dajme tomu, že dajme tam Python Kitchen, čo je taký Pythonový modul, kde je všetko možné, akože Kitchen Sink.
keď si to vyklonujete, tak tam budeme mať nejaké spec file, nejaké sources a môžeme si otvoriť ten spec. Trošičku zmenším. Kde sú, tu je pekná ukážka toho, akože nejaké conditionals, teda niečo iné ten modul potrebuje v Prop6, niečo iné potrebuje na Fedore a podobne. A dajme tomu, že by sme to chceli zbuildiť. Tak keď to máte vyklonované, môžete urobiť, že fedpkg local. A za predpokladom, že máte všetky závislosti, čo asi by ste, no ja napríklad nemám. Hej, on mi na to vyplňuje, že teda nemám. Tak ja si ich yum install Python Sphinx Python test. Ja si ich teda doinštalujem. Akorát problém je v tom, že ja si takto doinštalujem pekne tieto závislosti a tak trošku si zaseriem systém. A keď takto zbuildíte 10-20 balíkov, tak zistíte, že máte nainštalované 3 čtvrtiny Fedory a 10 giga závislosti. Takže na to, aby sme sa tomuto vyhli, na to existuje tool, ktorý zautomatizuje alebo zaistí buildenie reprodukovateľné a v takom minimálnom prostredí. Ten build, neviem, či ste ten tool spomínali predtým, mock. Že ja zatiaľ teda urobím teda, vrátim sa naspäť, urobíme fedpkg build local, aby sme videli, že to je niečo z buildy teda. Ono vlastne fedpkg local nespraví nič iné, iba spustí RPM build so špeciálnymi parametrami tak, aby to fungovalo na ten konkrétny balík. Je to také nejaké zjednodušenie, aby človek nemusel kopírovať súbory hore, dole a tak podobne. No, ja to teda nechám dobehnúť už, keď to beží. Existuje tool, ktorý sa nazýva mock, ktorý vyrobí chrút nejakej Fedory. Môžete si povedať, že chcete ten balík skúsiť zbuildiť vo Fedore 17. alebo Fedora 19, alebo Fedora Rawhide, alebo to je jedno. Môžete mať nainštalovanú aj staršiu Fedoru a viete testovať tým pádom aj nové release. Takže ja si viem urobiť, že fedpkg srpm, vytvorí mi to source RPM z toho, čo tam mám a poviem, že chcem v buildroute Fedora Rawhide x86-64 chcem zbuildiť to SRPM. No, klin to dávam len kvôli tomu, aby to bolo trošku rýchlejšie. Ono to teda vlastne pripraví ten chrút, čo nie, ja vám ho ukážem, aby je to var lib mock fedora rawhide a tu je, že plus root a to je normálny proste chroot adresár, je tam proste ako keby nainštalovaná Fedora Rawhide. Pričom v adresári results a build, no ešte to tam nie, sa tam nainštalovaná nejaké závislosti, a tu potom vlastne bude výstup toho buildovacieho procesu. Až to skončí, tak mi mock povie, že skončilo to správne, všetko sa zbuildilo a je to v tom adresári, sú tam vygenerované dátia. A môj hlavný systém nie je zaprasený. Až ma to prestane baviť, a tak proste ten chrút smažem a všetko je v pohode. No, už sa to začalo buildiť. Takže takto si viete prispôsobiť, povedzme, zoberiete si ten spec file, trošku ho upravíte a viete to buildiť aj tým tak hlboko. Hmm.
bavili sme sa o tom, že by ste mali písať change logy a vždy, keď niečo upravujete, tak ďalší podobný tool. Ešte stále beží, už dobehol, napísal. Povedzme, že chcete niečo zmeniť, na to existuje RPM dev pomočka bump spec. Si help. Ktorému viete zadať, aký komentár má pridať do spec file. Ja to teda pustím. Bump spec C a update to latest version, to je jedno, proste niečo. Aha. Hej, a pustím ho na ten spec file, ktorý tam mám v tom adresári aktuálne. Keď si pozriem, že čo vlastne ten bump spec zmenil, tak on zdvihol ten release, zdvihol to číselko a pridal mi tam changelog. Pridal mi tam ten reťazec, ktorý tam vždy chceme mať. Dal tam správny dátum, správny deň, doplnil tam moje meno, a e-mail, proste všetko. Nemusel som nič kopírovať, zisťovať, aký je dnes vlastne deň a nič. Takže je naozaj dobré ten RPM dev bump spec používať, keď niečo meníte a upravujete. Na to, že on ako vie, že čo tam má byť, akože tento string, tak to je... je to environmentálna premena RPM potržitko packager, kde zadáte ten string. A on podľa toho vie, že čo tam má doplniť, ako vaše meno a e-mail. To si pokojne môžete zadefinovať v Bash RC, alebo proste už aký shell používate, to je jedno. Proste si to tam pridajte. Tým pádom bude to správne zadefinované v tých RPM. Podobne, keď by ste chceli, že máte spec file nejaký, voľný. Keď som robil Fatpackage local, akože nemal som tu stiahnuté tie source RPM, keď spravím Fatpackage local, tak Fatpackage local sa pozrie do súboru sources, ktorý teda zruším, ktorý má, ako kolegovia spomínali, má tam ten hash toho súboru a názov súboru. A čo on spraví? On sa pozrie na špecifické miesto na tej našej fedoráckej local site cache a stiahne ten súbor odtiaľ. On ho nestiahuje z upstreamu, on nestiahuje ho zo SourceForge, nestiahuje ho odnikať, on ho stiahuje priamo z fedoráckych serverov. Ale za predpokladu, že máte source RPM alebo spec file od niekaď inokaď, ale nie je to ani po Fedore a chcete si stiahnuť ten zdrojak, ktorý je tam, že grep URL, teda source 0, tak. Hej, že chcete toto stiahnuť, tak môžete spraviť, že teda robíte, že copy a teraz dáte, že wget a nahradíte tú verziu tým, čo tam je, čo teraz neviem, čo to tam bolo. No, môžete to robiť tak, ale zbytočne je to ako potravné. Najmä keď sú tam tie makra a mali by tam byť teda, tak potom je na to taký tu, že spektul pomôže. On teda spektul vie toho viac, takže vie tam toho viac, ale pomôčka G, keď takto si pozriete, ako nebudem všetko vysvetľovať, ale, alebo popisovať, to nemá zmysel, ale keď pomôčka G na ten spec file, keď sa zám, tak on si vyexpanduje tie source URL makra a pekne to stiahne z tej URL, ktorá tam je zadaná. Čo samozrejme predpokladá, že ten upstream medzi tým ten tarball nevymazal a že to tam teda stále je. Čo nie vždy je bohužiaľ pravda, ale ako, ale väčšinou to teda zrýchli stiahovanie a zjednoduší. No. My sme sa tam tiež bavili o tom, že niekedy je, že je tam dôležité verzovať bez ohľadu na to, či to robíte vo Fedora alebo niekde inde tak, aby vždy novšia verzia prebila tú staršiu. Aby teda buď verzia bola vyššia, alebo ak je verzia rovnaká, tak aby release bol vyšší.
Já mám pro vás takovou hádanku. Keď by bola verzia dvoch balíkov, obi dvoch by bola 1, 2, 3. A jedno by bolo, že RC1 ako Release Candidate 1. A druhý by bol, že Final Release. Tak ktorý by bol vyšší? Ako ktorý by bol novší podľa RPM? Áno, presne tak. Keďže, samozrejme, RPM nemá poňatie, čo to je RC a Final. Najlepšie, ale keď si neviete, nie ste si istí, RPM DevTools má tool, ktorý priamo volá RPM knižnicu, takže on spraví presne to, čo by spravil RPM. A dáte si, že 1, 2, 3, RC1, 1, 2, 3, Final. A on vám povie, ktorý z nich je vyšší. Alebo čo si on aspoň myslí, že je vyšší. Takže to sa dá, akože, je to také užitočné, keď ste si neistí. Toto je pomerne jednoduchý prípad, ale niekedy sú tam kombinácie všelijakých hashov, gitov a všetkého možného. Takže také na úplné ako overenie. Ďalší užitočný tool, taký ako pomimo, ktorý tiež nebudem rozebrať do podrobna, lebo má príliš veľa okšnou, ale je to repo query, čo priamo s balením veľmi nemá, ale dajú sa s ním robiť zaujímavé veci. Napríklad viete povedať, že chcem vypísať všetky balíky v repozitári aktuálnej Fedory, ktorú tu mám nainštalovanú, a že ktoré potrebujú, povedzme, Python Kitchen. Napríklad, updateoval som Python Kitchen na novú upstreamovú verziu a viem, že zmenili API. Že tam, povedzme, odstránili nejakú funkciu. Takže čo by som potreboval? Potreboval by som nafajlovať bug na každý balíček vo Fedore, ktorý používa Python Kitchen, aby si skontrolovali, či som im náhodou niečo nerozbil. Takže ja viem povedať, že daj mi všetky balíky, ktoré potrebujú Python Kitchen, a on mi ich pekne krásne vypíše. No a z toho by som si vedel vycúcať názvy balíkov a nafajlovať bugy, prípadne. Je to jeden tool, jeden job, ale RepoQuery má teda pomerne veľa prepínačov, zobrazím, on akože vie to rekurzívne dependencie, vie to pekne vypísať strom, vie to vygenerovať dot file, z ktorého sa to potom robí ten graf pekný, tých závislostí a podobné veci. V takých komplikovanejších zážitostiach je to celkom ako užitočná vec, keď si chce človek urobiť prehľad o tom, čo kto, kedy, jak, za aké okolnosti používa niekomu. Znova, ako nebudem nejak veľmi do podrobností, pohrajte sa s tým, je to celkom užitočná vec. Ktorá sa vám zíde aj po balíčkovania, si myslím, za nejaké okolnosti. Mock som už spomínal. To je na teda nejaké reprodukovateľné buildy. To dokonca koniec koncov používame aj vo Fedore ako Koji. Koji je v podstate server, ktorý vo vnútornostiach má práve tieto mock build routy a tam tie balíčky všetky buildy, ktoré vo Fedore sú. Akurát si to prostredie viete urobiť sami u seba. Je to rýchlejšie, nemusíte čakať na nejaký stroj a nech sa uvoľní a nemusíte mať fedorovský account a podobne. V Reli tento balík nie je, ale je v Epeli. Takže ak aj potrebujete teda buildiť nejaké balíčky pre Rel 6, tak pokojne si môžete naštalovať z Epelu a dajú sa buildiť. Nie je to problém. Trošku pomimo balík, ďalší je, alebo v Fedora Easycare mi sa dostanem, budeme mať trošku času, prejdem k Fedora Review. Fedora Review, ako Mirek tu spomínal predtým, ten RPM link, že je dobre si, alebo teda, to ešte Ondra spomínal teda, že je dobre si pustiť RPM link, až máte nejaké binárne RPM hotové. RPM link urobí také
základné kontroly toho balíka. Či ste tam náhodou, neviem, máte napríklad súbor v user bin, ktorý je nespúciteľný, čo nedáva veľmi zmysel. Alebo naopak máte spúciteľný súbor v user include niečo. Alebo máte nejakú SO knižnicu v user share niekde, kde by nemali byť specifické veci. Podobne. Tak tieto veci kontroluje RPM Lint a on vás na to upozorní. On teda kontroluje niektoré totálne blbosti, akože spellcheck robí nie veľmi úspešne väčšinou. Takže má tam aj false warningy a nie je to povie čo niekedy, ale rozhodne je dobre si to pustiť. Čo je dôležité vedieť je, že RPM Lint vám dá iné výsledky podľa toho, na aký fedre ho pustíte. Alebo rally, nedaj Bože. Keď spustíte RPM Lint na federácky balík na rally, tak vám tam môže vypísať blbosti. Lebo on samozrejme funguje na predpoklade, že ten balík má fungovať na rally, nie na fedora. Takže on vás tam upozorňuje na veci, ktoré na fedore ako sú bezproblémové, ale rally by boli problém. Fedora Review kombinuje viacero týchto toolov. Kombinuje v sebe mock, kombinuje v sebe RPM Lint, kombinuje v sebe aj license check, čo je zase tool, ktorý vypisuje licencie. Ja to teda pustím, lebo to chvíľku trvá. Fedora Review sa dá spustiť v podstate vo viacerých módoch. Jeden mód je, že ho pustíte na bug, teda konkrétne nejakú bugzilu. To teda spravím tak, že ju otvorím, aby ste ju videli. Je to nedokončené review, na ktorom robím. No, a je to vlastne review v komponente package review. Je to nejaký review request na OWIRT, scheduler, proxy, čo je nejaký Pythonový balík. Je teda ako prebiehal ten proces, že sme sa tam dohadovali s kolegom, že čo tam má zlé a čo by tam mal zmeniť. Aby som si to ja zjednodušil, tak ten Fedora review ja mu viem povedať, že pustí mi všetky možné checky ako nejaké kontroly na balíček, ktorý je spomenutý v tejto review. Takže ja ho spustím. On vie fungovať aj v tom, že nemusíte mať review, môžete mu dať spec file, respektíve spec file a SRPM. On teda bude fungovať nad nimi, to potom môžem ukázať. On teda si stiahne to SRPM z Bugzilly, stiahne si tam ten spec. Začne to buildiť v mocku, ktorý si pripraví. A až skončí, tak mi vypluje taký text. Ja na to nebudem čakať, lebo ono chvíľu trvá. Takže... bolo trošku lepšie vidno. Tak mi vypluje text, ktorý v tomto prípade má nejakých 180 riadkov, kde mi dá zoznam, čo všetko testoval na tom balíku. V niektorých prípadoch niektoré tie kontroly sú automatické, takže mi povie, že skontroloval som to a vyzerá to byť v poriadku. Je tam nejaká legenda, je tam nejaký popis, teraz nebudem nejak veľmi prechádzať, ale a v podstate je tam niekoľko druhov. Buď je to automatický test, to je ten prvý riadok tam na začiatku, čo tam vidíte, že je to automatický test, keď je zakrižikovaný, to znamená, že automatický test a prešiel. Takže balíček je v poriadku v tomto výrade. Keď je tam vykrižník, to znamená, že je to automatický test a
neprešiel. Niečo je tam asi zle. Nie je to úplne ako nutne, ale ako všetky automatizované tooly, niekedy sú tam false pozitíva, niekedy sú tam false negatíva. Ťažko povedať. Keď je to prázdny štvorček, znamená to, že tam väčšinou automatický check nebol možný. V tom prípade tiež sa snažíme ako doplniť nejaké informácie, aby sme zjednodušili review, ale neviem, či sa to dá. Napríklad licencie sú taký väčší problém. Ako to sa automatizovať nedá. To proste musí robiť niekto ako manuálne, bohužiaľ. Takže čo všetko tam je napríklad? Je to viac menej pripomienka pre to, čo všetko by ste mali skontrolovať, či ten balík má a či ho má poriadne. Či je zase tie licencie, či balíček vlastní všetky adresáre, do ktorých zapisoval. Alebo ich musí vlastniť, alebo by mal si dotiahnuť balík, ktorý tie adresáre vytvára. V tomto prípade ten balík síce ponúka systemd service, to znamená, že nejaký ten plus minus initscript na spúšťanie, dáva ho do userlib systemd, ale nevyžaduje systemd. Chyba mu tam requires na systemd. Takže je tam chyba. Hej, to sme nevedeli povedať automaticky, mohlo to byť false positivum, takže nie je to zaškrtnuté automaticky, ale keby som robil ten review, tak tomu poviem, že je to proste vykričník a tam poviem, že missing requires on systemd. Takto vlastne prejdem postupne celý ten review, a skontrolujem licensing, upravím si tieto veci, prejdem to po jednom, všetky tieto checky. On mi vypluje, okrem iného, on púšťa teda Fedora review, okrem toho, že vypluje tento text, tak vypluje aj license check, čo je tool, ktorý kontroluje alebo snaží sa hádať pod akou licenciou je ten, ktorý súbor. No to nie vždy úplne ako, že funguje a nezachytí všetko ani zďaleka, ale aspoň zhruba, aby človek mal prehľad. No a my výstup toho programu potom strčíme do licensecheck.txt. Hej, takže tu vidím, že boli nejaké súbory pod Apache 2. Sú tu aj vypísané zoznam, že ktoré sú. Podobne rpm lint spúšťame počas buildu, vyplujeme, že čo všetko sa nezdalo zase rpm lintu. Sú to užitočné veci, človek to nemusí púšťať manuálne. Navyše, RPM lint robí trošku iné kontroly na balíky, ktoré sú už nainštalované. To znamená, že na to, aby ste naozaj skontrolovali všetky veci v balíku, či sú v poriadku, by ste ho mali nainštalovať. A až potom na ňom pustiť RPM lint. Inak vám neskontroluje všetko. A práve ako inštalovať balík, ktorý iba kontrolujem a hneď ho inštalovať, ako nie je vždy úplne dobrý nápad, možno, že je tam nejaká chyba, škareda a vymažem mi celý systém. Ako aj to sa dá zabaliť, veľmi škareda. Takže preto je dobre to púšťať v moku. No. Takže vy si vyplníte, prejdete si ten review, aj keď nerobíte akože ten balíček do Fedory, je dobre si to prejsť, aspoň vám to dá predstavu o tom, čo všetko by ste mali akože za normálne okolnosti prejsť. Nie všetko je tu o guidelinách, niečo sú tu sanity checky, napríklad... napríklad... Toto kolegovia spomínali, aby tam nebola clean sekcia z RMRF build root a RPM build root. Nie je to vyžadované, ale je to odporúčané. Ak by som Fedora review vie behať aj v móde pre Apple 5, kde naopak, keby tam RMRF build root nebolo, tak na to upozorím. Keďže v Apple 5 to tam musí byť. Keď to pustíte na Fedora review na nejaký balík, tak neuvidíte všetky testy, ktoré vám spúšťa.
Je to z toho důvodu, že ktoré spúšťa. Nevidíte všetky testy, ktoré Fedora Review robiť vie. To je z toho dôvodu, že Fedora Review sa snaží byť trošku inteligentný, ktoré testy má alebo nemá púšťať. Ak púšťate review na Pythonovom balíku, tak nebude vám vypisovať, že všetky Javové testy zlyhali. Alebo proste ani ten text vám tam nenapíše. Bude ich úplne ignorovať. Takže on tam na konci toho review vlastne vypíše, ktoré testy bežali a ktoré nebežali. To znamená, že tento balík konkrétne vyzeral byť, že to je asi Pythonový balík a úplne sa ignorovali Javové, C-čkové a ďalšie nejaké testy, ktoré tam máme. Keby ste chceli zobraziť všetky testy, ktoré tam máme, tak Fedora Review D a vypíše vám, čo všetko vie kontrolovať. Fedora Review je už z názvu akože trošku našitý na Fedoru, takže riadi sa našimi guidelinami, ale dovolím si tvrdiť, že vo väčšine prípadov je to pomerne univerzálny výsledok. Takže nič tým nepokazíte, keď sa nimi budete riadiť aj mimo Fedory. Čím vlastne, ja som tak nejak akože skončil, nemal som tam nejaké ďalšie túly. Je ich teda ešte dosť. Väčšina z nich ale závisí na vašom akaunte na Fedore. Napríklad to, čo tu pred chvíľkou ukazoval kolega, že Koji Fedora Project.org, kde sú, je to niečo ako naše OBS-ko, kde sú všetky naše buildy a tak ďalej. Je to celku v pohode svižné webové rozhranie, ale existuje aj konzolový klient, kde si viete povedať, že strelím Koji, ja neviem, download build a napríklad chcem stiahnuť nejaký konkrétny build, to znamená meno, verzia a release, a teda dám download build, ono mi stiahne binárne RPM a SRPM, ktoré tam boli generované. A stiahne mi to priamo z build systému. A viem sa s týmito RPM-kami potom ďalej baviť. Čo tiež Koji má pomerne veľa vecí. Konkrétne myslím, že download build by mal fungovať aj ľuďom bez fedorovského accountu, nemal by to byť problém, môžete to skúsiť. Ale väčšina príkazov vám fungovať nebude, pokiaľ nie ste package 3, lebo to samozrejme vyžaduje nejaká práva. No a tým pádom ja som viac menej skončil, asi by sme pomaly mohli prejsť. Ak som nezabudol na nejaký tool konkrétny, ktorý by sme ešte chceli, tak akože veľmi spomenúť. A prípadne, ak máte nejaké otázky ešte k tým toolom, o ktorých som hovoril, prípadne rozdiely medzi investíciami, boli tam nejaké debianie otázky, takže možno, že nejaké konkrétne alternatívy, aby bol zaujímavý, tak to neviem pobaviť. Celá Fedora, akože tie repozitári bežia nad Gitom, taká ukážka, to, čo som tu mal. Jo, hej, tu vlastne ten Fedora Review ako dobiehal, tak on mi tu vypíše tak ešte warning. Fedora Review is automated tool, but you are responsible for manually reviewing, blablabla. No, ale aby bolo Python Kitchen, kde je normálny gitový log, ako tie balíčky po Fedora sú obyčajné gity, s nejakým špecifickou stratégiou, akým sa branchujú, do ktorého to teraz veľmi nebudem ako zachádzať, to nemá veľmi zmysel, si myslím, na začiatok. Ale ak viete proste s Gitom narábať, tak proste fpkg clone pomlčka a môžete sa s tým dať. A môžete si vytvárať prípadne vlastné alternatívy balíkom. K těm alternativám jedna věc, byly tady dotazy na Rail, že, nebo říkal Jirka Rail,
tak pokud člověk potřebuje v RHELu nový balíček, Red Hat dodá softwarový kolekce, dá se podívat, ale to už je pak samostudium, na to, jak se balí softwarový kolekce. Existují nástroje na to SCL, Utils, PEST, SCL, ale je to samozřejmě tak to, pro tady toho. Jo, dali by se, ano, SCL-ka je balíčkovací technika RPM, která umožňuje zabalit verziu nějaké knižnice alebo aplikace do v podstatě chrootu, který nebude zasahovat do zvyšku systému a zasahuje iba povedzme v určitých okamihoch. Že viem například nainštalovat nové Ruby alebo nový Python, který ale bežne nebude nejako ovplyvňovať zvyšok systému. Iba keď chcem, tak poviem, že a teraz mi zapni toto SCL a môžem ho ďalej používať. Ak, tak myslím, že ho niekde máme nainštalované, akože len ukážka, akože ako to vypadá. Jo, vlastně jsem vlastně. Dobré, já jsem tu vlastně na RHELu 6, takže Python version mi pově, že Python 2.6. To je klasická, štandardná verzia, kterou máme v RHELi, v RHELu 6. Chcem, zapnem si tu to SCL 2.7 a spýtam se na verziu, tak mi pově, že 2.7.5. Viem priamo si pustiť shell a urobiť, že Python version Python 2.7.5. Ja viem normálne s tým Python, viem tam púšťať skripty, viem vyvíjať, viem si robiť, čo chcem. Akurát balenie tých SCL je trošičku komplikovanejšie, ako by som... Asi byť nebaká. No, presne tak, ale ako... Jo, presne tak. Ak by niekto mal veľký záujem, tak sa to dá, ale... Takže teď proste sa vám budem venovať, keď by ste chceli učiť, aby chcete niečo zabaliť. A pokud někdo nevíte, co balit, tak my vám určitě nějaký příklad dáme. Balit na zabalení zkuste. Jsme tady pro vás k dispozici a pokud na něco narazíte, že máte problém, zamávejte, my vám poradíme, co s tím, jak si... My případně, kdyby se něco opakovalo, nebo ještě jsme na něco jedno možná zabudli, tak jako to pokojně doplníme, ukážeme. Všetkým zase ešte ako slajdy, respektíve projektor tu je, takže ešte vieme doplniť nejaké veci. Ja som sa chcel opýtať skôr k tomu zapnúť, že pripravil som balík, mám balík pripravený na review, teraz prejde review nejakým človekom, to review robiť môže a poviem, že to je v poriadku. Mhm. Takže to následuje toto. Myslím, že keď som to, ja som to v ešte 15, keď som sa snažil nemohol som zohnať človeka na to, ktorý by to reviewoval a všetci, čo sa na to pýtali, tak boli len ľudia v mojej pozícii. Jasne. Potrebovali review, tak reviewovali, lebo je tam poradina, že reviewujte, reviewujte na Facebook. A tie potom bohli. Tak teraz už by som dostal review, akože od nejaké tie materiálne rozpí, že to tam teda... Alebo do distribúcie robí... Zatiaľ môžeš a ja to nájdem. Když děláte svůj první balík, tak je speciální, protože potřebujete získat review, ale pak potřebujete ještě získat sponzora. Když už děláte po druhé, po třetí a jste Fedora packager, tak vám stačí projít Fedora review, kde vám kdokoliv, kdo už je packager, jiný dá, řekne ano, souhlasí to. Ale poprvé potřebujete to review, a v podstatě pak ještě potřebujete to review, aby vám odsouhlasil nějaký sponzor. Sponzorů není tak moc, těch je asi jenom 100. Takže na to se čeká někdy dlouho. Já myslím, že ty se, že? Já jsem. Já se stanuje a já jsem, takže se vám na to může podívat. A jde o to, že sponzor pak za vás
těch prvních koncích jakoby odpovídá. Měl by vás hlídat, kontrolovat vaše komity a ze začátku vás vést jakoby za ručičku a radit vám jako tady takhle se to nedělá, dělá se to jiná. Až získáte nějaký sebevědomí a zkušenosti v té fedoře a pak jako vás tak pustí a řekne tak jo. A kde jako to pouštění není nějak definované. Prostě on vám musí dát, ano, já vás sponzoruju, sponzoruje vás do Fedora Fetiger Groupy a dá vám approve na ten balíček. Pak můžete dál pokračovat a ten Fetiger ten sponzor vás většinou jako po očku, aniž byste o tom viděli, nějak to sleduje. On ví, jak to dělat. Jo? Ale aby jsem teda doplnil, myslím, že otázka sledovala skôr, jakože, že OK, tak najde se sponzor. Jo. Najde sa sponzor, on dá teda, že OK, balíček vyzerá byť v poriadku a že čo ďalej. No, a normálne sa stane to, že ono to funguje celé v Bugzilla, že? Takže ten reviewer tam dá, že plus, že ako on tam dá taký flag, tak ukáž flag. Ja to ukážem, ten flag je tu, to som reviewoval ja teda, to je divné. No, takže... Když se začíná review, tak ten Fedora review flag se nastaví na otazník a po dokončení ho ten, kdo dělá to review, nastaví na plus. Já jsem ho nastavil na plus a potom ono to tu už nevidno, mohl bych dát pozrieť historii. Ono to je, ne, ono to je teď vidět historie dole, přece, dává do komentářů. Už to jedeš úplně nakonec, by tam mělo být vidět. Ne, já myslím... A flagy jsou tak viděny. Jo, tu jsem. To je do komentáře. Jo, vlastně to je pravda. A to je jedno. Takže ten Spike urobil ten bug, jakože review chcel, aby mu někdo zrevioval ten balík. Já jsem povedal, že OK, tak se na to pozriem. Nastavil jsem teda review flag na otázník, že teda já to idem robiť. Pozeral jsem se na to, balíček vyzeral byť v pohodě. Asi mohl bych se pozrieť do komentáře, možná, že tam byly nějaké výměny. Nakonec jsem to nastavil na plus a Spike, keďže už mal plus, tak povedal, že OK, a čo teda, že teraz by som chcel CVS-ko, ešte vtedy, no to je jedno, ono tam sa nebylo, že chcem repozitár, chcem, proste už mi povolili, že balík vyzerá v poriadku, chcem repozitár. A vtedy vlastne príde na federáckým Ralengom upozornenie, že niekto, oni to robia tak 2-3 krát za deň, že aha, je tam nejaký package review, takže treba pridať nový balík. Oni mají na to skript, který tam to vyzerá. A to není jenom ten flag, ještě tam musíš nějaký formát. Jo. Přidáš tam taký komentár, kde napíše, že názov balíku, krátký popis, kdo ho vlastní, aké branche, co dokonce je 15, a ještě koho do CCčka. No. A toto jako je, tak přišel Tips, který je infrastructure človek vo Fedore urobil git, git done, a v tej chvíli Spike mohol urobiť, že fedpkg clone apache commons, neviem čo to bolo, apache commons db utils, normálne sa mu to naklonoval ako repozitár, a urobil tam import toho srpm, ktoré bolo zreviewované. Inak je celý ten proces je pomerne už teraz dobre popísané na Wikine. Když si dáte na Wikine hledat Becoming Fedora Packager nebo Maintainer, tak ten proces tam je napsaný, včetně tady té templatey. Když si dáte v podstatě tady ten Packager, tady nějaký výtový repozitár, do toho se vypočne ten skupový Packager, ale ten už to potom vedu automaticky tu výtovou buildovou. A pak napíšete fedpkg build, a tento odešle do koži na váš pokyn a vybildí se to. Podle toho, které branchy jste, ten git má různé branche. Master je jako pro rawhide, pak je tam teď brancha F20, F19 a podle toho, z které branche to vidíte, tak do takového příslušného tagu z koži to posílá. A v případě rawhide, nebo předtím, v případě rawhide to jde automaticky do toho repozitáře hned následující druhý den. A v případě, když vybídíte třeba do Fedory 20 nebo 19, tak se to vybídí do takzvaného kandidát tagu a vy pak musíte jít do
body nástroje, které Fedora slomeno Abrace, nebo tak nějak, to se někde víc na to bude. Já to tam vytvoříte eratu, což je jako řeknete ano, mám tady nový balík, k němu přísluší tady tohle Bugzilla, což bylo třeba toho package review, jedná se o nový balík, proto to vytváříme. A pak se to dostane do Abrace testing, což mají lidi, kteří mají rádi adrenalin, tak to mají zaplý. Tam to testujou a pokud k tomu nepřijde moc záporných komentářů, myslím, že je 3, tak nebo když k tomu přijdou, tak se to po 7 dnech můžete pushnout do stable, jako maličko až. Nebo když tomu dají 3 lidi plusový komentář, jako ano, dostala jsem to, funguje to, tak to tam může jít dřív. Já jsem na tu Wikinu pridal link na ten popis toho procesu, akým se pridává balík. Ono je to poměrně veľa kroků, myslím si, že je tam 20 plus. Je to na té Wikině, ten jako packaging workshop, ten dnešní. Každý ten krok je jako potom, když to znáte, jako pár sekundový, takže jako není to tak složitý, jak to vypadá. Potom, když je nový release, tak se vytvoří, ty mám Relingové vytvoří automaticky a vlastně to, co je v daný okamžik v Rawhide, tak v tom okamžiku, který se nazývá branchování té Fedory, tak se skopíruje do toho nového tagu, do té nové branche Disgitu, F20, která už je vybrančovaná měsíc nebo tak nějak. A to, co je v Rawhide, se v koži tagu, tak se překopíruje do toho příslušného tagu F20-kovýho v koži a udělají se z toho popouzy a buildy. Ale od té doby potom, co vidíte doma, tak už neovlivňuje 20 let a ta 20 se teď stabilizuje až do toho prosince. My jsme vlastně vzpomínali ještě ten update testing, já jsem tam mal ten tu, že vzpomínám to, že Fedora Easy Karma. Ak by ste náhodou boli jedni z tých odvážlivcov, že by ste chceli testovať trošku akože máte povedzme Fedoru 19 a chcete si otestovať, aké to je byť bleeding edge na Fedora 19. A niektorí ľudia pušujú tie updaty povedzme relatívne rýchlo do stable, niektorým to trvá dlhšie. Takže viete si zapnúť repozitár, že ja vám ho ukážem akože im repository Fedora updates testing, hej, kde je to popísané. On štandardne je vypnutý, je to enabled 0 v tých repozitároch, ale viete spovedať, že keď dám im update, ja som update vám myslím, že dnes, takže asi, hej, nemám tam nič na updateovanie, ale keď dám enable Hej, tak on si stiahne, čo tam je. A toto sú balíky, ktoré majú nejaké bugy podľa všetkého a maintainery teda majú nejaké bugfixové buildy pripravené, ale sú v tej dvojtýždňovej v tom medziobdobí, kedy jednoducho by sa mali testovať. Takže ak chcete pomôcť vo Fedore, tak je to určite dobrá vec, zapnúť si update testing. A keď si to nainštalujete, tak potom môžete urobiť, že Fedora pomlčka Easy Karma. Povedzme chvíľu nejaký balík testujete, zistíte, že funguje, že naozaj akože je všetko v poriadku, opravuje to nejakú chybu, ktorú ste nahlásili. Tak cez Fedora Easy Karma sa ukážem tú web stránku. Yes.
kde vlastne tá web stránka funguje nejakým stranom, že jednotliví používateľe vedia hlasovať, či ten, ten update funguje alebo nefunguje, či mi niečo rozbilo alebo nerozbilo. A dávate im tým updateom tzv. Karmu. Tento update vyrobil kolega, ja som ho otestoval, pridal som nejaký komentár, ja vyzerá to všetko v pohode a tak ďalej. No a buď sa to dá robiť cez toto webové rozhranie, alebo cez Fedora Easy Karma. No, on si sám zistí, že aha, tento balík je z repozitára Updates Testing, znamená, že asi to ten človek testoval, tak sa ho spýtam, že fungoval, a môžem tam dať akože plus karma, on to tam automaticky pridá, nemusíte sa nejak veľmi trápiť. Dobre. To len tak trochu. Tých toolov je tam ešte viac asi, ale to človek asi tak postupne. Takže, asi by som pomaly prešiel do toho, že ešte nejaké otázky a prípadne ak máte nejak, niečo na palenie. To Aký bol názov balíku?